Ty vole. Dělej. Otevř, já to nedám. Dělej. Ty vole, už je pozdě. Zamysli se, víš, kolik tebe stojí čekání? V investicích tě to může stát daleko víc než počurané kalhoty. Čekání na tu správnou chvíli v investicích tě v závěru může stát 100 000 až miliony. A jak je tohle možné? Dokoukej tohle video až do konce a všechno důležité ti dojde. Představ si, že chceš v 60 odejít z práce a potřebuješ k tomu majetek 5 milionů korun, aby si zajistil důstojné stáří. Ve 30 letech, kdy už většina lidí aktivně vydělává, tak ti stačí odkládat pouze 3300. Bohužel, ale většina 30níků si chce začít užívat. Většina 40níků už buduje rodinu nebo nějakou rodinu má, musí se starat o děti. V tomhle věku ti stačí odkládat 4500. V 50 letech si bohužel klienti začnou uvědomovat, že možná měli začít dřív. Proto, abys dosáhl takového majetku, potřebuješ odkládat 33 000 korun. Tyjo, už je mi 55, asi jsem něco zaspal. I malý rozdíl v začátku může znamenat obrovský rozdíl na konci. Čas je tvůj největší spojenec při budování bohatství. Mnoho lidí si to však uvědomí až příliš pozdě. Buď jiný, začni investovat hned a zajistí si bohatou budoucnost.